Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Tak jsem si hrála, udělala jsem si kovadlinu a na ní si dáme blok alumínia. A praštíme do něj se shiftem? Ne? Jo, normálním levým klikem. A udělá se nám takováhle rozbitá placka. Pak do ní takhle chvilku buštíme. A normálně se nám z té jedné rozbitý placky tak udělá 8 placek hliníkových. Musela jsem jich udělat dalších 8, asi otočím znovu tu kovadlinu. Ne, takhle tam položím kladivo, tak tam položím kladivo. A placky hodím sem. A kovadlina byla úkol tady. A tady jsou nějaký další věci, které si poskládáme. Materiál bych na to měla mít u sebe, pokud jsem zase něco nezvorala a jakože zvorala, protože jsem si vzala málo zlata, jak jinak. No a ještě ho potřebujeme 8 kousků. Tak se vezmeme jeden, no to je jedno, spinkat, s vlkama si hrát nebudu, tak. Sice jsem schopná ustřílet lukem, ale vůbec si nejsem schopná vzpomenout, kam jsem ten luk dala. A už je to nějaký pátek, co ho vlastně postrádám. Tak uděláme si tady ty kulečka. A teďka už bychom měli být schopní tady ten motor poskládat. Buď stichá. No a jak se jmenovala ta druhá věc? Nějaká rolovací mašina. Tohle. Jo, a na to jsou potřeba ty placky a další pistny a nějaký tady ten blok. Na to materiál nemáme, takže to necháme na jindy. Všechno to zaházím. Ne, tady to ne. Zaházím sem, tady to taky ne tam. Ještě něco tam patří? Ne. Dobrý. Za to hodím sem. A dneska potřebujeme jít do jadru. Povedlo se mi položit blok obsidiánu, mimo jiný, a prostě ho nevykopu. Ani kdybych se postavila na hlavu, tak ho nevykopu. Možná kdybych tady stála, tak se časem rozbije, ale to nevím, jak bych dlouho musela dělat. No a nahoře mám ten úplně stejný problém. Tam mám zase pro změnu takhle položený bloky lapisu a taky taumium, což je z Towncraftu kov, že jo, nějaký infuzovaný železo magicky. A Towncraft se nám, myslím, ještě pořád neotevřel nikde. No, nic. Takže my si dneska teďka doděláme manastýl. Tím, že nemám ani jeden hotovej, tak jistě chápete, že prostě jsem s tím nepohla. Hrála jsem asi 2 hodiny. Udělala jsem si pár tady těch dalších kytiček, co žerou dřevo. A mám půlku toho manapůlu. A ta deska se musí udělat takhle, že se dá living wood, lapis, living wood a jako šachovnice takhle 3x3 se to naskládá. Doprostřed se dá ta deska. Tady ten mana spreader, nevím, jestli se na to dá nějak zamířit, ale už jenom v tom questu píšou, že na to jsou dobrý tyhle ty sparky, kterými svítějí nad tím, který prostě jenom vytáhnou z toho mana půlu manu a takhle ji zase frknou dolů. Takže to vyzkoušíme. Samozřejmě jsem to ještě netestovala, tak snad už. Tak. Tady to házení věcí na ty věci by potřebovalo se trošku líp ošéfovat. Samo se to spustilo, tam psali, že bych tam měla plácnout tou hůlkou já. Ale tak snad dobrý. Efekt jako moc hezký. Pěkně to tu běhá. Ani to nelaguje, dobrý.
Jenomže nad plnou zbroj, kolik toho potřebuju? 25 kousků? 30? Já už si to nepamatuju. A to je prostě na každý kousek, tady je mana půl plnej a dokud teda neošéfuju nějak pořádně produkci many, abych tady nemusela jak kokos stát a házet sem dřevo, který si budu muset nakácet, protože už skoro žádný nemám. Mám tady posledních 8 planíků. Bylo tam nějaký 300 logů, tak si dokážete představit, kolik tady ta sekvence věcí sežrala. Těch kytíček mám až trošku moc. Ten mana spreader to nestíhá odbavovat, takže potřebuju to spíš jako rozhodit po menších dávkách a dát okolo toho mana půlu třeba že jo, tři, aby to krmili z každé strany, nebo z každé strany čtyři, aby se to trošku zrychlilo. Ale ty vodní kytky mě štvou, ty byly výkonný a šlo to samo. Tak. Máme tři tady ty věci. Jo, byla jsem na včeličkách, takže si budeme moct udělat první hnízdo. Ale já se podívám, co se nám to otevřelo za quest. Bla, bla, bla. Elfí portál. Glimmering Livingwood a nějaká to, tento nonc. Dostaneme za to zbytečnosti. Jsou dva tady ty věci s terastýlem. A potřebujeme jeden. No, podíváme se na to asi spíš později. Tady to dám sem. Uklidím sem i tady ty zbytečné věci. To je asi všechno, co je víceméně zbytečný. Ne, potřebujeme sem sebou vlastně questbook. Nepotřebujeme sekerku. Ještě trošku jídla. Tady to teda není nic výživného, ale nic lepšího momentálně nemám. Flint and Steel jsem někam uklidila. Ne. Takže jdeme v terastýlový tý věci. Ještě bych si možná mohla udělat teda luka šípy. Ne, tohle vrátím zpátky, protože já tady mám stringů Habakuk. Dva, tři. Ale nemám tyčky, mám tady nějaký dřevo. Dřevo je všechno dole, tak si uděláme z těchto tyček dřevo. Teda z těchto. Tak, tohleto, takhle. Hurá. Tohle to uklidím. Jestli si vzpomenu, kde jsem to vzala. Nevzpomenu. Tady z toho bych si mohla udělat pár šípů. Tak. Šípy, myslím, byly takhle. Asi stačí. A někam jsem sem uklízela tohle a ten enchant table. Takhle sem. Že bychom to mohli rovnou vyzkoušet. Přiznávám se, že nevím, jestli sedm. Šestnáct. Nevěděla jsem, jestli je to jedna osmička. Není. Takže lapis nepotřebujeme. A jenom se ho voenchantíme, aby se neřeklo. Ono ve výsledku
Nám je to vlastně úplně jedno, protože počítám s tím, že nás tam stejně zabijou a že se nevrátíme s věcma, který potřebujeme a vůbec, no, to jako považuji za ztracenou expedici. Ne, čistku tu nemám. Tak já ještě dopozbírám věci, které sebou potřebuju, jako třeba Flint and Steel, aby jsme si mohli ten portál znovu zapálit, když nám ho zhasnou. A zkusím zkontrolovat, abych na nic nezapomněla a pak se zase ukážu. Tak jsem se na to vyspala, vzala jsem si ještě enderperly a myslím, že lepší už to nebude. Inventář máme prázdnej a najdu si ještě tu linku, kterou potřebujeme. Je to ona? A první potřebujeme 4 mědi. Tak vzhůru do toho, ať je smrt rychlejc blíž. Tak. Jsem zmáčkla blbej čudlik. Ježíš Maria, vás tady je. To jste se nemohli despawnout? Co tam děláte? No, to je super. To znamená, že je naštvem rychlejc a oni po nás půjdou a gold. Vem potřebovat ledascos. Netherrack. Zapomněla jsem si samozřejmě sebou nějaký jako bloky, aby jsme měli, ale tak jako to nevadí, že jo, to je osmium, manilínium, to taky nechcem. To jo, fuj. Vzala jsem si sebou aspoň enderperly, aby když už jako nic jinýho, tak jsem se mohla někam zahodit. Ale potřebuju se ještě trošičku vrátit a podívat se aspoň malinko na souřadnice. Teď by mi ty pigmeni teda rozhodně neměly ubližovat. Tak, F3. Psát si to nebudu, prostě se když tak podívám do videa. Protože ať si napíšu to, na jaký chci papírek, tak to stejně ztratím. Wisp. Jsou si hrát nechci. Tak a hledej šmudlo. Co to je? Ho. Vrčí to na mě, jak to bude nějaký čoklik. Další zlato. Fialová houba. Hele. Pigmeni, nechcete jít někam do háje? Já bych potřeba v klidu pracovat. Jak to, že jich je tady tolik? Iron. Diamanty. Neměli byste být třeba despavnutý? Taky nevykopu. Co seš ty zač? Imp, ty prej nejsou nebezpečný? Asi? Doufám. A já bych potřebovala teda měď. Ukažte. Nějaký pigmeni jenom tak zpovzdálí. Rutil bych taky chtěla. Ten potřebujeme na nějaký to rutilový semínko. Au, lak. Dobrý. Já asi budu brát víceméně všechno, co potkám.
stejně nepočítám, že bych se vrátila domů. Kobalt. Kde je ten nasranej pigmen? Bůh ví. Tamhle ten dole? Taky kobalt. Tak ho zkusíme asi zabít, pokud tady není už něco jako lepšího. Jenomže jak já vykopu kobalt. Tak. Jsou mrkev. Tak snad to nikdo neviděl. Nerada se peru s pigmenama, co si budem nalhávat. Tin. Tak. Co to je? Lapis, no, to je se na něco úplně jiného. Amber, ten vím, že potřebujeme taky na semínka. A myslím, že už jsem úspěšně zabloudila. Kvarc bouchá, ten nechci. A předpokládám, že když dostaneme kvarc, tak asi tam nějaký kvarcový semínko taky bude, nebo bude nějaký způsob, jak ho dostat jinak. Nether iron. Kde jsi nasranej, pigmene? Někde za rohem? Steel. Rutil. Tin. Ale já bych potřebovala tu měď. Jo, tamhle seš, tam se vztekej. Sulfur taky nevezmu. Awais, cípni. Netopír, fuj. Další ember. Dej pokoj. Jak se mám soustředit na práci? Se nám nějak množí. Bohu, kde jsou? Když nám něco neskočí na záda, je to vlastně docela v cajku. Tam je další netopír. Tam to neznám. Tamhle máme portál. Podíváme, jestli tady ten je na nás naštvaný. Hele, slepice. Ty nevíš, že ti kradem věci? Nevíš? No ale furt potřebujeme, hele, pavouk. Cípni. Menší pavouci. Jo, Weiss. Hele, konečně měď. Tak co, kde je pigmen? Tady? Ty si to asi všimneš, hele, když začnu kopat. A jo. Jo, Weiss. Myslím, že jich je 6, aby jsme to rychle splnili. Jo, Weiss. Mi to vybouchlo. Tohle to by měly být nějaký shardy z nějakého dalšího Towncraftu. Iron máme a coal. Tak. Někde tady bzučí gás, ale bůh ví, kde je. Tin. Jo, Weiss. Jo, fuj, to je fakt ošklivý. Tak zlato těžit můžu. Rychle pozbírat, než to zase bouchne.
Jo, lopatku máme dobrý. A teda soil bych tady asi nechala, s tím si moc hrát nechci. Tady je ještě jedno zlato. Určitě slyšíte, jak jsem nervózní. Já tady ty věci strašně nerada dělám v tom nedru, ale to už některý z vás možná ví, že já jsem strašná bábovka. Co je tohle? Není to uhlí? Ne, to je kvarc. Tin. Kolik mám tinu? 6. No tak ještě nazbíráme nějaký, on nám spadne na hlavu. Zatím ty pigmeny zvládáme ještě relativně obstojně. Tak, vezmeme si meč. Máme z nich ty hezký šárdy, to taky jako úplně není marný. Cípni! Děkuji. A skoro je to teda na batoh. Není tady někde nějaký uhlí? Rychle pryč, se psem si hrát nebudem. Zkusíme tady nahoru. Jsem zvědavá, jestli se dokážu vrátit. Co ty? Pigmene, jsi nasranej? Diamanty. Iron. Gold. Ak. Tě naserem. Ještě někde nějaký? Ne, dobrý. Diamanty nechci, chci se znovu najíst, musím vyřešit nějak to jídlo, takhle to nejde. Už jsme 11 minut v nedru. Dobrý. Ještě furt žijem. Asi zázrak. Tady bylo někde to zlato. Já totiž nevím, kolik těch jako jednotlivých věcí potřebuju. Takže bych je víceméně brala. Osmium je manilínium. Ach jo, takže bych je víceméně brala všechny, co můžem vytěžit. Tohle to uhlí? Ne, tin. Jak může vypadat takový uhlí? Co je tady to? Ne? Osmium. Musím se podívat, jak se dělá to manilínium, protože to si teda fakt nepamatuju. Taumium. Taumium. A tohle je tin zase. Myslím, že to bouchne. Ne? Dobrý, asi jsme to stihli vykopat. Já nevím, jak tady to úplně jako přesně funguje. A ozvalo se mi tam takové něžné syčení, který bych si říká, že jako asi bude znamenat teda explozi. Ale hele, měď další. Dlouho jsem neslyšela žádného nasraného pigmena. No. Ale uhlí pořád nikde. Já furt doufám totiž, že jako dostaneme nějakou odměnu. Kobalt. Viděli jsme vůbec někde nějaký kobalt? Ardit. Smium. Ty nejseš ještě nasranej. Co to máš v ruce? Je ten čárt. Na ty se pak musím podívat, ty vypadaly pěkně. Jsou nějaký orečka ve skále? To je ten už máme, toho máme relativně dost. A mlítá gast. A já si potřebuju upodrbat oko. Haha. Tady někde máme ten portál. Co budeš střílet? Ne? Kobalt.
No jo, jde střílet. Já se nemusím očividně bát, že trefím nějaký pigmeny. Dobrý. Protože se stejně vždycky na mě nakrknou, když jim seberu nějaký oréčka. Takže je to vlastně ve výsledku úplně jedno. Nikde nic nevidím, tak asi zkusím najít portál. A potřebujeme zjistit teda, jak se dělá steel. Nebo ardit to byl. Nebo jak se to jmenuje. Měď, tu už další nepotřebuju, tu mám splněnou. Aha. Aby jsme mohli teda kopat víc. Ještě si vezmeme amber. Musím pak podívat, jak se tady ty věci zpracovávají, abych mohla začít dělat teda za kamerou další semínka. Taumium. Ah. Hele, tady je. Vole. To jsou všichni támhle ty, co se nakrkli? A tak nikdo na mě neběží. Au. To nebylo chytrý. Jau. Něco běží? Ne? Ne? Jo. Malej zombík. Tady to něco zabilo. Tady je další. A tady ty hlavy mě fakt serou. Tak. Rychle se najíst, než úplně vyhladovíme. Moje visp. Bronze harvest. Taky máme, ale myslím, že máme moc plný inventář. Ne, proč to nemůžu odkliknout? Jo, protože je tady další, alumit. Tady ten jsme přece brali. Jo, salt pepper. No dobře, tak... Schováme se za roh. Tam jich není tolik. Tak, pojď. Naval mozek. A tady ten soul scent je docela nepříjemný, ale zalezeme do portálu. Já myslím, že s nedrem jsme docela pohli teda. Na to, jak ho nemám ráda, tak dobrý. Jenom teda mám pocit, že jsem zase mlela z cesty. Ale to mi asi odpustíte, že jo? A když ne, tak máme smůlu v obě dvě strany. Mně je to vlastně jedno, já si stejně chci hlavně hrát. Tady ty šárdy jsou zajímavý. Kolik máme variant? 3? Pěkný. No a... Nether salt ore a my potřebujeme... Salt pepper. OK. Takže já se do příště podívám, jaký teda můžeme udělat ty krumpáče lepší. Zkusím udělat nějaký lepší krumpáč. Zkusím udělat nějaký semínka. A teď se dojdu vyspat. A buď to budu pokračovat za kamerou. A nebo se vydáme do nedru spolu. Uvidím. Uvidím, jak budu mít čas, jak se mi bude chtít a vy to poznáte u příštího dílu, takže se můžete nechat překvapit. Pa, pa.